Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal senátor Zdeněk Nitra, který obhajoval senátní novelu autorského zákona. Dobrý den. Dobrý den. Pane senátore, poslanecká sněmovna bude v nejbližších dnech rozhodovat o velmi diskutovaném senátním návrhu novely autorského zákona, podle kterého by vlastně malí živnostníci, fyzické osoby nemuseli ve svých provozovnách platit za rozhlasový přijímač. Co dalšího je předmětem vlastně té vaší novely? Jenom upřesním, netýká se to koncesionářského poplatku, ze kterého jsou financována veřejnoprávní média, to znamená Český rozhled nebo případně Česká televize. Jedná se o poplatek, který musí platit drobní živnostníci a tak dále. Kolektivnímu kolektivním Ochrancům autorských práv. Takže je to jakýsi vlastně druhý poplatek z toho rádia a to je hlavním předmětem té naše novely nebo toho našeho pozměňovacího návrhu, se kterým jsme vrátili ten, tu novelu autorského zákona poslanské sněmovně, ta druhá už možná míň mediálně známá nebo probíraná věc je ta, že v podstatě se nesmí kopírovat na papír, notové záznamy a podobné záležitosti a my jsme k tomu dodali, že se nesmí kopirovat pouze u notových záznamů, kde je znám autor, protože přijde nám logické, že kde není znám autora a je to převážně v podstatě lidové písně a tak dále, tak tvrdíme, že tam vlastně není čí práva ochraňovat a mohlo by se klidně kopírovat. Jinak se může pochopitelně za poplatek a jsou tam ty autorská práva ochráněna, ale vlastně mediálně přetřásaná je ta otázka vlastně toho podle našeho dvojího poplatku, protože jednou musí vlastně zaplatit autorská práva provozovatel televize nebo televizní stanice nebo radiové stanice a po druhé musí pochopitelně v tuto chvíli ještě platit ten, kdo má umístěný rozhlasový nebo televizní přijímač, ať už v obchodě, v drobné provozovně a podobně. Vůbec nespochybnujeme to, že musí tyhle ty poplatky autorským právům platit například hotelier. Už naštěstí došlo k postupem času k jedné změně, kdy původně to mělo, se muselo platit z každé televize na každém pokoji, i když ten pokoj byl třeba celý rok neobsazený, takže dneska se to vypočítává podle obložnosti, ale tam to zvyšuje komfort toho pokoje, takže tomu rozumíme, ale tam, kde to nemá hospodářský význam nebo hospodářský účel, tam si myslíme, že by se ten poplatek platit neměl. To znamená, to je kde například? Těch příkladů je možné uvést spoustu, jsou na to i například judikáty, kdy ústavní soud v České republice rozhodl, že majitelka prodejny kol, kde si zaměstnanec donesl rádio a poslouchal si ho, tak nakonec vynesl rozsudek, že nemusela platit ten poplatek, ale jsou to drobní živnostníci, kde opravdu například opravna obuvy, kde ten Švec je většinou času sám poslucha to radio opravdu pro sebe, tak tam si myslíme, že to opravdu není nutné. Myslíme si, že kadeřníka, zubaře, toho šefce si určitě nevybíráte podle toho, jaká tam hraje hudba. A dovolím si takový malý bon, -bon mod, že dokonce do některých obchodů já osobně chodím na vzdory té hudbě, která tam hraje, protože mě zajímá to zboží nebo ta služba, která se tam poskytuje, a ne to, co tam hraje. Navíc tohle eh, i třeba podle judikátu Evropského soudu, eh, veřejná produkce musí být nějak definována a musí mít nějaký, eh, nějaký širší eh, počet, eh, počet, posluchačů eh, a to v tomto případě určitě, určitě není. Není to tedy spíše o tom, že ten zákon ti malí živnostníci neznají a řekněme kolektivní správce autorských práv hřeší na to, že ti malí živnostníci ten zákon neznají a tudíž po nich chtějí něco, na co de facto nemají nárok, protože On ten zákon říká, za užití díla podle tohoto zákona se nepovažuje užití pro osobní potřebu fyzické osoby, jehož účelem není dosažení přímého nebo nepřímého hospodářského nebo obchodního prospěchu. Tedy je to spíše o možná výkladu zákona toho stávajícího. Je, je to pochopitelně možné, ale e, zákony by měly být e, psané tak, aby byly jednoznačné a to my se snažíme právě e, tou tím naším pozměňovacím návrhem e, docílit, aby e, Protože ono ani e, soudit se e, není tak jednoduché, protože e, když je potom vyměřený ten poplatek a, a ten živnostník ho nezaplatí, tak e, musí vlastně. E, je na něho podaná žaloba, může se dostat do exekuce a tak dále. Takže to je první problém. Druhý problém, když se bude ten malý živnostník soudit, tak musí, protože to bude občanskoprávní řízení, takže v podstatě musí složit soudní poplatek a stojí to právníka, stojí to ten poplatek, stojí to čas. Nechejme ho podnikat, nechejme ho vytvářet ty běžné malé hodnoty a nekladme mu přepážky, překážky ještě v tom podnikání. Nebylo by spíše na místě možná lepší kontrola, dodržování toho zákona přece jenom vlastně ten autorský zákon je v některých ustanoveních dost vágní v tom směru, že dává hodně volnosti těm správcům, těm kolektivním správcům a vlastně těch autorských práv a tím pádem by možná byla na místě větší kontrola ze strany příslušného ministerstva? To byla hm, velice zajímavá diskuze v poslanecké sněmovně, kdy i odpůrci toho našeho pozměňovacího návrhu, kteří s ním nesouhlasí a argumentují, že není legislativně komfortní, eh, tak eh, zdůrazňovali, že opravdu ten zákon je špatný a že by se měl, hm, že by se měl vlastně předělat. Eh, Paradoxně na tom bylo to, že to většinou byli poslanci eh, koaliční, to znamená v podstatě eh, oni dneska mají veškeré prostředky k tomu, aby ten zákon přepsali tak, aby fungoval správně, aby se nedal vykládat různě, aby ten výběr poplatků byl podstatně transparentnější, jednodušší a aby i to přerozdělování mezi ty umělce, autory, zpěváky a tak dále byl daleko, daleko čitelnější, protože ani my nemá, nemáme nic proti tomu, aby zpěváci a autoři byli patřičně ohodnoceni, ale Máme určité pochyby, že se tady ztrácí nebo je použita docela značná suma peněz, ne zrovna transparentním způsobem. O jaké částce je řeč? Pokud vím, tak je to přes miliardu korun. No a to je jenom u toho největšího kolektivního správce, takže Ochrany řádově, autorský. řádově to může dosahovat dvou, dvou a půl miliard korun ročně. Z toho dejme tomu jedna, čtvrtina, čtřetina a jsou ty poplatky, o kterých se bavíme my a ty jsou navíc vlastně přerozdělovány úplně jiným způsobem, protože tam už je to vlastně, ten autor je nejistý, protože když je Vybíran poplatek například u toho provozovatele rozhlasové stanice, tak tam se to přesně jede podle playlistu a dá se teda i dohledat, komu se má ten poplatek posunout přes toho kolektivního správce. U, u takto vybíraných poplatků je to vlastně anonymní a je to přirozdělováno. Domnívám se zase tím způsobem, že kdo dostává nejvíce u toho konkrétního přerozdělování, tak dostává zase nejvíce tady z tohohle toho balíku. V médiích se objevila velká kritika ze strany umělců této novely. Oni kritizují zejména to, že ten zákon nebo ta novela je protiústavní a že není v souladu s evropským právem. Co na to říkáte? Tak, že se ozvali umělci, je docela pochopitelné, protože je to o jejich penězích, ale já osobně si myslím, že, jak už jsem říkal, nikdo nemá proti, nic proti spravedlnému odměňování umělců, autorů a tak dále. Druhá věc je ta, že by se asi mělo více rozkrýt vlastně to přerozdělování těch finančních prostředků, případně upravit ten zákon tak, aby to umožňoval. A k té judikatuře existuje několik, rozhodnutí jak Evropského soudního dvora, které například u toho zmiňovaného zubaře to vyloučili, respektive rozhodli ve prospěch toho zubaře. Jsou další judikáty Evropského soudu, je to i to rozhodnutí Ústavního soudu ve prospěch té provozovny a ta argumentace, že se nedá měřit, no určitě se dá kontrolovat nebo posoudit, a sama jste citovala z toho zákona, že s pojmem hospodářský význam se v tom zákoně operuje, takže určitě ten hospodářský význam má ten svůj význam pro výklad toho zákona. Podporují toto sami živnostníci nebo veřejnost? Určitě, určitě to živnostníci podporují. Jednak je to otázka finanční, protože v Praze ten měsíční poplatek vyšší než 500 korun měsíčně, takže když to vynásobíte 12, je to někde kolem 7, přes 7 tisíc ročně a pochopitelně je to o té administrativě a tak dále a nedej bože, aby došlo k, ke sporu, tak pochopitelně to zase zabere čas, zabere to peníze a podobně a Uh, takže uh, myslím si, že podpora ze strany živnostníků je jednoznačně na naší straně a uh, ku podivu ani ta umělecká fronta není jednotná v tom, uh, uh, v tom uh, odporu proti té naší novele a dokonce při tom projednávání v Poslanecké sněmovně zaznělo od jednoho pana poslance, který je zároveň muzikant. Uh, tak on teda je odpůrcem toho našeho pozměňovacího návrhu. Na druhé straně říkal, že ten zákon není dobrý a že když on hraje se svou kapelou, tak mu přijde nemístné, aby vlastně honorář kolektivní ochranci autorských práv byl vyšší než honorář, který dostane ta kapela, která na tom bále nebo někde hraje. Zase jsme u těch poplatků a u, vlastně u toho zákona, který by se měl tím pádem asi změnit a měl by jasně stanovovat ty částky, které si oni můžou účtovat a za co. Ano. Ano, je to v gesci ministerstva kultury, takže já pevně věřím, že poslanci si z toho vzali i poučení. Ta debata v poslanecké sněmovně už skončila, my teď čekáme, bude se jenom hlasovat, jestli poslanci schválí náš návrh, nebo ten jejich původní. Na druhou stranu, aspoň z té debaty, jsem si odnesl závěr, že budou tlačit na ministra kultury, aby se ten zákon uvedl do, do, nějaké lepší formy. A to bez ohledu na to, jestli se přijme ta naše novela nebo ne. Tu stávající novelu Ministerstvo kultury nepodporuje. Nepodporuje, ale jak on u toho projednávání bohužel pan minister nebyl, protože měl, byl pracovně zaměst, zaneprázněn, tak byl zastoupený paní ministriní, ale předpokládám, že se to k jeho sluchu dostalo a že když je ten zákon tak špatný a to opravdu znělo napříč tím, napříč tím sálem, takže se s tím zákonem bude něco dělat do budoucna. Takže spíše očekáváte, že tato novela v poslanecké sněmovně neprojde, ale na startu je to, řekněme, nový proces úpravy a změny vůbec toho zákona. Já bych v tuto chvíli se to těžko odhaduje, protože ta nálada byla taková opravdu docela zítřela. Je Fakt, že je to ten původní návrh, ten novely je koaliční, takže je možné, že koalice se semkne a odhlasuje ten svůj původní návrh. Ale každopádně buď teda ministerstvo kultury, anebo budeme tlačit na to a můžeme i my třeba svoji iniciativou, aby jsme ten zákon změnili, ale je to složitější, protože vždycky, když ten legislativní proces se řeší od toho druhého konce, to znamená od zákonodárce, tak je to složitější, než když to vychází z toho ministerstva. Takže když to nebude schváleno, tak se budete snažit v rámci svých možností a pravomoci, aby se změnil celý ten zákon. Ano, Je to určitě. tak. Uhum. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Zdeněk Nitra. Děkuji, že jste přišel. Rádo se stalo, děkuji za pozvání.